Co mám říct? Nevím, třeba dámy a pánové, minigolf. Minigolf. Dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího videa, protože jste splnili u minulého golfu challenge a my jsme říkali, že pojedeme na reálný minigolf, tak za náma je minigolf. Jako co chcete. Jsem tady společně s Rakrotínem, za kterým jsme přijeli do Prahy. Ahoj. Máme tady Doda. No, ty jsi Dodo. Aha, tak tady máme Doda a místo Čurina tady máme Vojtu. Já jsem Čurin, těší mě, já jsem největší streamer na ČZSK scéně. A půjdeme si zahrát minigolf, který nám začíná za chvilku. Za 20 minut. Nádhera. Tak jdem. Musíš to takhle. Za 18 minut. A takhle? Takže my vás vítáme při golfu. Jak se hraje minigolf, nevíme. Takže to prostě budeme hrát na tolik stromků, kolik prostě dáme. A protože už jsme s Dodem profíci, tak já začínám jako první a Dodo jako předposlední. Jak se hraje golf? Musíš to dát jako nějak profesionálně? Jako? No. Pej, dám hole in one, jo? Ty jsi to poslal zpátky? Dám hole in one, jo? Tak prostě budeme hrát, dokud to nedám. Prostě úplně... To je debil, no tak to jsem neviděl. Záživnej minigolf. Já jsem to viděl. Jo, to bude za 2. To už jsou 3, jo, já vím. Vole. Čum, teď dám. Gay! Ale to není jak v golfu, v tom VR-ku. 5, oh můj bože. Počkej, golfový. Tak pojď Dodo, ukáž se, my jsme hráli spolu jakože... Aha. No vidíš, kámo. No ale jako máš to lepší než já. Kdo tady nechal to kokino? To je zbrž. Teď to přestřeli. Sakra, nepřestřelil. To umím. To už jsou 2, 3. Jež. Dodo, jak jsme to trénovali ve VR-ku. Kámo. 5, 6. To nemůžeš, volat, se to zastaví. 8. 9. Já jsem profík. Jsem rád, že... Dámy a pánové, teď jdu já. Máš to třeba na 10. Nedám. Ale jo. Ty přestřelíš. Já jsem to vrátil zpátky. Hej. To bylo za mojí botu, já vím, počkej. Začíná od znova. A jako má 1 teď. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. To je za 2. To se nepočítá. Hej, víš, že máš jako dráhu, jako Já vím, to musíš jako nechat. Vím. Já jsem to věděl, no. Zjistil jsem to už jednou. 2, 3. Sakra. Co to vrací zpátky? Já jsem myslel, že 5 je nejhorší skoro, ale myslím, že to bude nejlepší tuhle jamku. Já uvidíme. 5. Já to neumím hrát už. 6. Myslím, že nám paterka vyjde tak 7. Rakroti, netref se do díry. Kdyby se pak strašně bude líbit, až bude nějaký odborník v chatu. Prostě. 9. 10. Já jsem vážně chodí. No. Dobrý den, tady u těch. Jdem na to, lidi. No, tak ukáž, jak se to hraje, když jsi tak dobrý. Já nejsem dobrý, já jenom jsem blbý. Aha, tak to je dobrý. Pozor. Vodozáběr. 1. 2. Víš, kámo, to jsou profi záběry. Ty vole. No dobře. Tak jo, jdeme na druhou jamku. Vojta bude problém, no já vidím, já jsem věděl, že ho nemám problém. Já jsem viděl, že ho nemám brát do tohohle videa. Takže dámy a pánové, začínáme na další challenge a to je dostat míček přes vodu. Já vidím, že to skončí tam na parkovišti za náma. Šlo vidět, že si boží tady mají tam síťku připravenou. Ještě, že jo. Čuma to dám hned do vody jako na první. Aha. Easy. To je lepší, než to vypadá asi. To úplně zkušeje. Přejdu. Pojď mistře, pojď. Podívej, jenom na 2, já jsem to viděl. Ve VR-ku to bylo lehčí. Stupid. Proč já do toho vždycky bouchnu holí? 3. Já se tam vyžívám. 4. Já jsem měl trénovat trefování se do díry, to budu jednou potřebovat.
A 5. Zase 5, já prostě jdu 5, proto se jmenuji Axum 5, že jo. Já? Jo, ty se točíš na Tatranku celou dobu? Ty jsi no to nebude. To bude dobrý záběr, nech ho. Nic. No tak. Jo, ono se teďka rozšířilo, protože to vidět jako profesor, že aby byl vidět lepší záběr. To dobe mi třeba tak... Jo. To vypadá. Už to plave. Ještě, že ten mít... Rychle jít, jo. Mně bylo jasný, myslel jsem, že to budu já. No, já se to taky... Já jsem čekal, že to budu první, jo. Tam jsou keři, ne, počkej. Tady dej ruku. Do toho. Máš ho? Nevidím ho. Jo, tam je. Jo, Au. Se zrovna nevystříme. No, to máš 2. 2. Dobrý. Ty jo. Kamera. To je 3, že? Tam překáží do Do zakázat kameře. Ty nadávíš ten přístup. Takže taky 5. 5, no. Tak Rakroti, neukaž se, ty seš ten známý golfista. Takže ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, rád bych vám představil sponzora dnešního videa, a to jsem já a můj volný čas. Jak už sami můžete vidět, dlouho nevycházely videa na YouTube, tak jsem se rozhodl, že tohle video zedituju. Ale bohužel je tohle video z golfu strašně dlouhý a podle téhle statistiky na YouTube se většinou lidi dokoukají jako do 4. minuty jako videa. Takže já jsem se rozhodl, že tohle video rozpůlím a do 15. minuty jsem se to snažil dát nějak vtipný, nějaký ty edity a takhle. A od 15. minuty je to prostě čistě golf pro ty, jako který by zajímalo, jak to třeba dopadlo. Samozřejmě budu rád, když se podíváte až do konce, je to pak prostě čistý golf, je tam jako pohled z různých kamer, ale už tam nejsou takový ty over edity, je to prostě pro ty, co by se fakt chtěli podívat a budu rád. No a samozřejmě pokud vidíte tuhle zprávu, tak vám gratuluji, protože jste nadprůměrný, protože tohle je určitě nad 4. minutou sledovanosti. Takže já vám děkuju a užijte si video a napište něco pěkného do komentáře. Jo, ještě jednu věc jsem zapomněl zmínit. A pokud u tohle videa dáte 20 lajků, za což bych byl fakt moc rád, jako takhle po dlouhé době jsem se vrátil nějakých pěkné číslo, tak vyjde další video a to bude hádej kdo společně s klukama, které určitě bude vtipnější, protože jsme tam měli fakt pěkné věci na hádání. Takže já už vás nebudu zdržovat, užívejte video. A Mimo mapu je... To nás mrzí. Ty ho jako nebyl zdaleko od toho. To už jsou 2, no. This right here is my favorite thing ever in the history of forever. I think about this every day. I think about this all night long. I stay awake, not sleeping, because I'm thinking about this. No. Ty se nezdáš. Meanwhile, in our universe. no, Ale víte, že když prohraju, tak to video nevyjde. teď si napiš sobě 5 ještě. A jo, já jsem zapomněl. I am your father. Tak pojď, Dodo. Ty jsi nenamočil, hádám, jako... A je to tam. Tak první pokus, neúspěšný. Tak pojď, Dodo. To dáš. Ale nemůžete si tady stopu do body. Wow. Pozor, kámo. Kámo, vy se začínáte zlepšovat. Pokus se rozehrál. No to je, to je Druhej. třetí. To přestřelí, čum. Sakra. Můžu, jo? Takže dneska to vidím na hole in one, odrazím se tam od té zdi a padne to tam do té jamky. Úplně to vidím. Čum. No, tak jako skoro, no. Já jsem to viděl jako hole in one, no. Tak to bude hole in two.
Ty vole. Tak hole in 3 jsem chtěl říct samozřejmě. Já jsem fakt špatný v tom minigolfu. Kámo, má jediný štěstí, kámo, kdyby se tam ten míček zastavil. Prosím. Okay, tak 4, no. A průzkumník. To už jsme o jamku navíc, Dodo. Počítá se to? Já bych mu to odeznal jako Máme čas. Co? Máme čas. Že my to nejsme omezení časově, ne? Jo, jsme na hodinu. Jo? Mhm. Jo. Máme ještě čas, pokud je do 12. 4. 5. Víš, že musí vždycky počkat, až se to zastaví, ty Jo. vole. Ty vůbec Takže bych dal 7. Já bych dal taky 7, prosím. No, to je neúplně zlej. Tak 6. Právě hraje Kapsul. Tak se teda hra já jsem to furt pletu, vole. Však nejsme tak podobní, on je Pražák, já jsem Moravák. Ne, ale Na 2. vaše niky jsou Easy. Takže 12. 2. Zkušená střela. Magic. To nás mrzí. Strašně moc, no. To nás taky moc mrzí. Takže 4. No, 5. 5, no tak. Jo? Pojďte na to, Tak šéfe. jo, začínáme na to, šéfe. Škoda, trošku víc, ale blížíme se k jamce. Tak čum, a teď... Are you looking at this? B na 2 jenom. Ta hra mě prostě nemá ráda. Ten pohled stál za to teďka. 3. Už to zlepšuju to skóre. Mám to jak komentovat, nebo mám prostě hrát, já nevím. Můžeš komentovat a hrát zároveň. Tak já budu komentovat, ale nevím, co mám komentovat, tak si lidi poslouchejte. Střelil jsi. Wow. Střela, boom, prásk, bam, cink, cank, čong. Profesionální záběr. Jo. To je záludná jamka, na 2 to prostě nejde. Ne no. Ani na 3. A teď to bude na 4, no. To je cheatovaný. Jde vidět, že to je z kopečka, To je tam scam. žádný kopeček. No, protože možná to Takže na 5, šéfe. Ty, jako nebyl zdaleko. No ale na 2 to nedáš, to je zakázaný tady. No, já jsem to říkal. No, máš jediný štěstí. Ty krása, to by bylo lucky jak svině. No, takže 3, 3 si píšu, no, za 3, no. 3 si píš, no. Tak nějak. Tak a píc. Pac, oj. No, škoda. Wow. 4, no. Pozor, golfista. Tak měli bychom to v průběhu. Jdem to dát na hole in one. Stůj, dík. Kámo, co tady mám dělat? Kamera, Tady, do dírky. tam ne. No, tak jako 3, no, tak aspoň na ten 4, aby se neřeklo, že jo. No já bych se snažil, ale to bych se musel trefit do díry. Ti nepřijde jako komentář? Jo. Napište do chatu, do komentáře, kurva. Jo, no. Takže zase 5.
Ano, Dado, přesně. Dodo. Ne. Špatně. Kamo, vidíš? Na první. Ne, tak ani ho. Máš jediný štěstí. Nemám. Běž tou tabulkou někam. Já ti s ní budu otravovat. No, víš, že si tady připíše 100 číslo navíc. Čekám, abyste no. nebrečeli. No. No, tak taky na 5. Dneska za 5, no. No, tož zítra to bude lepší. No jo. Tak pojďte, pane Rakotník. Cítím fakt jako, i když, proč máme prostě takhle velký jako tohle a přitom nás nikdo nesleduje. Taky Bůh ví, co z toho vyjde, že jo? No, Třeba z toho nic nevyjde, nikdo nás sledovat nebude. myslíme, že celou dobu natáčíme, že to je jenom nějaký testování zvuku. Jo. Dobrý, první pokus v háji. Takzvaně pokus vratný. Ale fakt myslím, že by to fakt, tady ta kamera, by natáčela jenom audio. To bylo úplně skvělý. Že jo, jako bych No, moc, no. ale by to bylo jako ty černobílé komedie, abychom to doanimovali. Takže 5. Ne, 3. Já jsem počítal 5. On pohl s míčkem, my jsme to viděli. Jo, on do toho fouknul, já jsem to viděl. Dámy a pánové, jamka číslo 5. Označením medvěd v růžovém. Jdem na to. Skoro si zničil listí po cestě. To zaplatíš. Oni vyčíslí škodu. Jak tam mám dát tu? To bylo profesionální. Ty s tím tak mluvno. Jo, to je nefér, to je za 2. Počkej, já vím, protože něj můžu praštit. Ten Rakrotín, že se. Ty vole, taky na 3, no tak to ne, tohle. Můžeme jeden ještě, jakoby. Jo, to s tím move, to byl sus move. Jo, sus move. To musíš takhle jako... Jo, to jsi měl. Jdeme na další jamku. Která je hned vedle. Číslo 6. Na další mám. Na další mamku. Takže můžem. Kde je kameraman? Nebreč. Tak můžu? Tak myslím si, že jsem měl vzít víc těch. Jak to mám udělat? By zajímalo hrozně. Kdyby tam nebyl ten šutr. Už to letělo k jamce. By zajímalo hrozně. Ale teď úplně pojede do té jamky. A to je proč má tak hustou dobrou prdel. Axon, to je první věc. Viděl jsi to? Za druhý, Dámy a pánové, já jsem pokračující člen této úžasné výpravy. Teďkon jdu hrát já. A vrací se mi to zpátky na začátek. Děkuji moc krát za sledování a ukončujeme toto video. Ne, já ho ukončovat nebudu. Hello, darkness, my old friend. Hele, to je naše matračka. Že šutr. Oni mají i tady. Proč ti nemyslíš, že hraj znovu? Jo. Už máš 2, pokud se nepletu. Teď se mi to vrátí zpátky, ale ne, tak moc. Tak jo, tak ne, zastav se. Zastav se, ty šungo, děkuji. Do toho foukl určitě. Jo, já jsem to viděl. Mu pomáhají tady nadpřírodní schopnosti, jako je vítr. Takže na 5? Jo, myslím. Jamka 6. Nahráváme. Hele, míček. Já jsem nekoukal na tu... Hole in one, dámy a pánové. Tak to ne. Ještě jednou to nenatáče. Ježíš. To nebyl hole in one. Ne, no. Ale tak tam jsem myslel, že mám střílet. Jsi neviděl díru, chápu, jo. Co tady ty šutry, to jako? se občas zbrždění. Počkej. To přestřelí. Tak. OK. Větr mě zmátl. No, kde se stala chyba? Je jim trošku vedle. Tak, čekám. Jo. 6? Můj bože. Co? 5 nebo 6? 5, určitě. Můžeme. Tak jo. Nekoukej mi na zadek, je mi to jasný, že se kouká. Jsem vůbec si takového neříkal Vojtěkovi třeba předtím. Co? Já vím, že mám strašně pohlednej. Najdete můj OnlyFans dole v popisku. To není red.
Ty kráso, dobré. Takhle se ta hra hraje, bych chtěl podotknout. Do smrti pyšnej. Dámy a pánové, vítejte u mého playe. Takže já teď Teda konečně ztratil foťák, takže jdem na mobil zatím. Právě jsem vydělal několik tisíc na foťáku. To nebude hole in one. No neumíš to jako já, no. Bych hole in one nikdy nedal v životě. Asi vidíme dva nejlepší hráče tady. Ano. Těší mě. Jo, mě taky. Dělej, že jsi vyvrtl kotník nebo tak něco. Jako u toho šutru. Jo. Kámo? To byl pro divák. Nebyl jedno. Jo, no. To jsou ty power upy jeho. Dívej, poklepám. Mohl rozbět silu. Byl 2. 2, prosím tě, ty mi přidáváš body. To bude na třetí. Jo, takhle. Skąd se tam připravoval? Pánové, Janka číslo 7, oranžový medvídek. Ček je hnědej. Nemá oranžový tričko. To je žlutý. To je žlutá. Tak je to žlutá. To je jedno. Byly tě žlutá. Ty jo, jako málem ti to tam skočil, jen tak jako sám to. Jako jo? Moc mě to mrzí. Taky strašně brečím. O můj bože. Kolik? 3. Tak je to po třetí. Bohužel. Tak, jdem to vyhrát. Já si dám vlasy do sulíku, protože nic nevidím. Not bad, 2-2. Podívej, jo, na 3. Je to tam, seriózní. Tak, teď jsem si dal vlasy, dámy a pánové, vítejte. Ty jsi dal vlasy na hlavu? Vlasy jsem si dal, no. Já si taky myslím, že si dal paruku. Takže jdeme, teď koukejte na můj play, protože bude nejlepší. Ne, můj bude nejlepší. On čeho v tom zpomalovat, když to nespomaluje? To spíš odpálí na Já jsem jediný, někdo se nad tímto. Ty jsme se šli ještě podívat, co to je. Když jsi aspoň vyzkoušel. To nás moc mrzí. Já věřím. My jsme strašně milí. Takže máš pláštěnku? Mhm. Kapibaru mám. Tak mu jako asi může, že to na tobě. Jeden. Nesmíš to dát na 2. Protože jsem řekl. Tady se natáčí. Tam je neposekaný trávník. Tak jsi ho měl posekat, nevím, co jsi tady dělal. Tak Čtvorec. na 4. No. Můžeme, šéfe. Tak já vám ukážu, jak se Oh no, not again. to nemá Ale hrát. on se stoupil zrovna tak, aby byl vidět jeho zadek. Dobře, tak já se Z druhé otočím. strany jde vidět obličej, přesně tak. Přesně tak. Běď! No, dobré. Dobré. Jo, já rád ukazuju zadek, víte, to je můj OnlyFans v popisku. Je to dobrý, no, tak jako... Tohle byl dobrý závěr. 2 ujde. Nevzal si ju někam, nebo Vojta, když s tímto. Vojto, nemám powerbanku? Já myslím, že někde zůstala. No, tam je relax, no. Wow, ten byl pěkně. dobrý. Jo. Tak pojď. Dvojec. Dobrá taktika. Nefungovala. Myslím, že to, jak zněl tam ty to, tak to je úplně jiná věc. To je 4 už. 4. 5. Ne, Já mám pocit, že hrál. nehrál. Ale jako zatím to tak extrémně nevadí, protože aspoň mám takový hezký rovnej
To spadne dolů znovu. Nepád na tohle. A to zase spadne dolů. Ne, nespadne. Vidíte to? Jsem prostě skvělý. Wow. Wow. Kde máš tu plášenku? V kapse. Proč nemáš na hlavě? 4. Taky. Tak teď dám profesionálně zase jamku na 1. No, tak na 2, no, tak jako, víte, kdybych to dal na 1, tak tady pohorším kluky a ty pak se mnou nechtěli hrát. Myslíš, že můžu stát mimo jako tu dráhu? Ne. Tak jo. Hej, ale to je dobrá otázka, jako to jsme si neřešili. No, teď někdo jsem řekl, že Jo. nesmí. Jo, někdo nám pak do komentářů bude psát reálný počet bodů, co bychom... 3. by vlastně měl správně vyhrát. Však samozřejmě všichni víme, že by to měl být Martin. No. Přesně tak. To jsem chtěl říct, jakoby. No, mohlo to být lepší, co si budem? GTAčko vždycky odpaluje. Jo, On doslova má ale tu hru Rage Quit, kdy jsem ho vyzvedl tím letadlem. To je tak dementní tady vždycky, tady z té... Ne, to není dementní ten golf, kdo to hraje. Jo, no, asi taky myslím. Takže ten se momentálně zajtil i sebe. Prosím, já jsem profesionál. Kde? Já myslím, že existuje pravidlo, že to musíš trošku dát kousek od toho. Ne, to by bylo moc jednoduchý posunovat to, jo. Ale to tak má být. Ne, nemá. Ale my nevíme, jak Jsme profíci, my nepotřebujeme... Jo, my jsme profíci. Tam právě nevíš, o kolik to máš posunout. To bych se vědět. To prdele! Já to nedohraju. 8. Takhle jednoduchá jamka a já to prostě mysnu. Nás to strašně mrzí. Počítá to někdo? Jo. 10. Komu to nedám? Kamo, ale jestli to tako nedám, tak já se jako už... Dobrý. 11. 11, tak dobrý výsledek. Na kolik jste dal ty? Na 5. Si ho vemš kapsu. A to si nejitnul míček, ale tu trávu pod ním. Jo, to jsem mi stalo si s míčkem. Ono spolu trávu. Kurva. No, kdybys neměl ten mikrofon. No, tak už to tam je. To už nechal, sám to tak... Je, to je nemilé. To mám to dát nabíjet. 4, pane Dodo. To je tím mikrofonem. Tak pojďte, pane Vojtěch. Kámo, se těším na 13. Hustý. Nespoileruj! Jo, spoiler. To bylo trošku jako, to znělo trochu divně. Jo. Dodo se těší na 13. Ty vole. To je těch 11. 4. Teď dáš 12, budeš mi pak 14 bodů. Je. 6. Jej. No, docela dobrá střela, jako. Na no a to, co s tím mám dělat, jako. A ty vole, ale skoro. Tak 3. Wow, to je díra s míčkem. Tu jsem ještě neviděl. Dobře, nic, jdeme hrát, já to zvládnu na první pokus, protože jsem hrozně skvělý hráč. Ne, nejsem, ale tak můžu si to říkat, že jo? No, ale jenom říkat. No, taky 3, no. To se mi vůbec nelíbí. Dodu nemá mikrofon, to teď určitě půjde. No to ne. Dodo, ten má Ne, mě to zbrzdí. Počkej. Dobrý úhel na to. Na výhru. Dobrý, nemusí mít mikrofon, už bude mít 3 jak my. No víc, dobrý. Tam ta tvoje hlava. 4. Ne, 5? 4. Aha, tak dobře. Asi. Co je to? Maximální soustředění. To je Vojta. Jo, to je Vojta. Proč je tady nějaká čárka? Tam do mě rakrotin drcnul. Co se říkáte o mně? Nic, natáčej.
pohodě. Klasika už. Já jsem prokletej. 3. Kde je další Dámy a jamka? To je pánové. tady ta? Je tu teplo, Co já s tím? ale je tu fajn. A je to úplně parádní hra se těmahle lidma, protože to jsou mega příjemní lidi. Tak jo. Aha, tak, no tak to ne, to je fake. Jako v Golfit. Tak ty jsi profesionál. Jo, to jo. Ty dáš extra režim. To je Myslím, že bychom mu měli dát jako nový pokus, protože zas kameraman, prostě to byl určitě tak dobrý hod. nestojí v tom hřišti. Super. Já bych dal určitě hole in one, ale prostě Dodo mi tam stál. Nesuj na těch cihlách asi radši, protože cihly se koukej, tamhle třeba vylámaný jsou. To je protože Ty vogo. vogo. Vylamujou to. Hlavně Vojtové, to vždycky přečer ohry, že? Oni mají jiný holo než my dva. Tak to je vaše chyba, že jste si vzal takový špatný. To nebude holema. No, ale nějakým to musíš vysvětlit. Jo, jasně. Jo, ty hry. Ne. Dva. Komentář. Život je jako tady tenhle most. Jednu chvíli jdete nahoru a stoupáte a pak klesáte dolů a hrajete tvůj míček. minigolf. Krutinová kamera. Jedna. Velmi vážné moudro. Ano. Jak to děti vážně modro dal hole in one? Hej, ale když se na to příště berem vodováhu. Když se na to podíváte. Jo, Že to je skopička. To je skopička. To je skopička. No. tak bys to nedal. No jasně. To jsou podvody. Já 4. Pozor. Měl jsem ti tam dát nohu. Natáčíme Dadovu S, let's go. Už natačí. Na 3. Na 3, no. Jdem to dát na hole in one. Od té vody, takže. Jo, tam asi neměl letět. Asi ne. Je, no, ještě jednou. On přijel zpátky, ten je ale hodnej. Takže ne tak moc, dobře, chápem. No, nevyjel z dráhy, ne. Dobré. Kámo, to je zábavný dneska. To baví. Mě zajímá, kdy to video vyjde, jestli vůbec. No, mě taky. Jsem zvědav na ty záběry. Hele, ptáček. Ptáček, loskotáček. Zase na 5, moje oblíbené číslo. Přesně proto se jmenuji Axun 5. Jo, ten pták nebyl v ceně, dávám dostali jsme golfu něco svoje zdarma. pětky. Dostali jsme zdarma. Táka. Let's go. Když teda prohrávám, ale jakoby, kurva. Já mám 9. Rakoti má hodně. Ne. Takže stejně jako Axun, mi to padá. Ale takhle to je mnohem lepší. Myslím, že Axun vynalezl nový nápad. Jak Já tohle vím, já jsem dohrát. dobrý. Ty to máš před tím míčkem shooterem, ale... Já vím, no. Odpali mi ten shooter. Ne, dobrý už. Máš... Protože jsem ti to tam napsal milem. Takže taky na 5? Ty pičo. Dodo je ale zkušený v tom No VR. tak já už jsem to trénoval, že jo? Já vím, no, doma. Na 2. Jenom na 2, jo. Dneska za 2. Dneska za 2. To reálně trefím tam prostě. Ale vrátil se. Už je to odpalím hodně. To mohlo být tak krásně na 2. Mohlo, no. Mohlo. Ale nebylo. Mohlo, ale nebylo, no. Ty kámo, větší kopec jako na Krotina. Ah.
Když to synchronizování času toho zvuku, to bych nechtěl. Ne! Já jsem vypl natáčení. Máme to tady na kameře. No, tak doraž to, no. Kolikáte už má? 5. To jako nemáme jako přiletět do rybníčku, jo? Ne. Mhm. Proč pak nějaký problém s tím? No, obávám se. No, mám trošku obavy, že to je jako bezkem tahle jamka. Říkám, jestli to přeletím, já to nechci platit. Jo. Jestli se ti to vůbec povede. Já to radši vystrajkuju, abych neplatil. Dobrý. Ne, nedobrý. Taky neumím zaseknout tady. Ne. Je to už mám 2. Počkej, tak já to zkusím udělat takhle. Přesně to mě napadlo. Jo. To je možná horší. 3. No. Stůj hlavně, prosím. Dobrý. Teď to jsou 4, jo? Jo. Teď to, teď jsem vyšel kopec. Jo, přehrála se mi kamera. A jak tam? Za 6. Tak jo, tohle bude těžký, ale tak snad to dáme. Jdi do prdele. To bylo těžký. To bylo... Já se tady 6 a on dá prostě. To bylo hodně těžký. Můžu? Ano. Kámo, proč já jsem se s tím tady takto a vy prostě přijdete a no, tak jako vyjedu kopec, no a dám to na 2. Střílej. Dobrý, nejsem jediný, komu to nevyjelo. Chce vydělat. Tak druhý pokus. No. Dobrý, nejsem jediný. Vojta se inspiroval, ale špatně. Po špatným člověku. Vyspletl. Jako to hrát nemáš, Vojtěchu. Přihrává. Počítá to někdo? Jo, máš 3. 3? Jo? Už? Ještě? On dá teď 11. Já bych to viděl na 15. Kolik hodin? Nevím. A ještě máme čas snad. To dohrajeme aspoň Jo. jednou. Tam zbývá jenom 4. Hej, mně tady ta díra nejde. Už máš 6. Na mě je moc tady to inteligentní mapa. No, 7. A jdeme si tu těch krásných 8. Gratuluju ti. Jo, děkuju. Jdem. Hole in one na 15. Zajímá, jak to bude synchronizovat, protože jsem zjistil, že se nenahrává, když se přezdívá, že se nenahrává zvuk. Jo, to jsem si taky všimnul. To se zvládne. Že do moje pití se silně přehřálo. Na 3. To je asi moje. Ale když si vychází. Skoro. Je, ještě, že to nedal. Pár. Nevím. Počkej, máš dohraje. Pár, 2. Ne, pár, máme 4. 2. Ne, 5, 3. Tak jo. A taky na 3. To se nečekal, co to, že přišel jenom zahrát. Jo, on přišel. Možná teď kontent nejde. Ano, No, on mu jde jenom o výhru Dodovi. přesně. Kterou už mám ztracenou, no. No tak už je v prdeli tady. Hej, víte co je hustý? Je dobrý, já si myslím, že jsme začali na poslední jamce. 6. Jo. A už mám žízeň. Co máš žízeň? Mám žízeň. Málem ti žízeň pomohla k 1. Bylo to pěkný. No a pojď, no 2.
Hezky na kameru, ten sexy závěr. Ty ale na miniatuře nebudeš. Já budu Kdo říkal? Nevím, já. Já bych se tam viděl jako takový ten hezký model právě, takový ten... Jo, Musíš tam dát hezky sexy pohledného kluka. Aha. Tak je tam ty views. Tak to nebudu, ale já. Lákat ty mladý kočky, ne? Jo. Natáčím, šéfe. Tak dobře, šéfe, jdeme na to. Ty jo, jako nebyl špatný, mohl by být lepší. Myslel jsem, že blafuješ. Ještě jo, na miniaturu. Jo, tak, to taky. Zase na 3, a prostě jako 3, 5, to je moje. Co? Má náhodou mikrofon teďko? Máte Ano. to hodinu, teď se někdo chce jít, můžu nebo jak jste na to? No chybí nám poslední 2 jamky jenom. Jak dlouho asi? Do 20 minut určitě. Děkujem. Takže hoši nezdržujem. Speedrun. Tak já musím počkat, ne? No tak to samozřejmě. Je. Už přetahujem. Totiž Dodo strašně zdržuje. Dámy a pánové, vítejte dál u mé hry. Já to teď dohraju. Úplně jednoduše, prostě jenom přijdeš a odpálíš. A je to jednoduchý, je to krásný, je to v pohodě. Tak není. To už máš 2 nebo 3, já jsem nepočítal. 2. Jo. A mám to na 3. Boom, Pete, hole in one, dál. Dobrý, no. Boombas. Bumba. Jo, to má lepší kluznost. Jo, Kolik ještě máme? Tohle a tam tu, ne? Jo. To je 4. Tak jo, hole in one. Ať můžeme pustit další účastníky golfu, páč nejsme lovatý na to, aby jsme si to přeplatili na 2 celé hodiny. Počkej. No. Já se vrátil. Děkuju. 3. No jako chápu, no. 5, to je moje, já už jsem tady o tom mluvil. 5 to je... To vypadá jako nejlehčí. Jo, no. Co se stalo? Jaká fyzika? 3. Ještě, že nemáš mikrofon. 5? 4, ne? Když tak spočítáme ve videu. Aha, pěkný, no. 1. 2. Tady to nemůžu odpálit, jakoby. Normálně to... No, to se bere jako strike. No, 3. 4. 17. Nebo to. Šikovnej. Ta tam ale nepokračuje to jamka. To nemůžu, já vůbec... Jsem to špatný. No, to je tou holí, no. Že jo, já bych tak ještě... Stůj! Intenzivní. 4. 4. 4. Tak můžeme. Aha, dobrý shooter. Má 1. My používáme tady úplně... No, pěkný. 2, krása. Jako, já, že mi chce podat ruku. Jo, dík. Panka není na polu. Taky, ne, 2. Pak jako 3. řekneme pak jako někdy. Jo. Si řekne, že prostě tady.
Výsledky jsem spočítal doma, protože my jsme hrozně neumíme počítat lehkou matematiku. Taky 2, hezky. Nejlepší byla tamhleta. Jo, nevypadá moc lehká, když se teď trefil do toho. Vojta, to je Vojta. To je Vojta. Jak random, to plánovaný bylo, že se to odrazí a pojede to. No, to jsou jak moje fanfakty. Náhodně generovaný, náhodně profesionálně vytvářený. Taky 3. No teď já už jsem to viděl, jak to chtěl otočit. Ne, dej to zpátky. Jo, ale to může takhle, to pak jenom roztáhneš ten záběr. Ne. Jo, já bych to taky tak roztáhl tý postprodukci. Takže my vám děkujeme, že jste sledovali tohle video, výsledky vidíte na obrazovce, my máme sice napsaný tady, ale protože neumíme počítat a nevíme, kolik jsme dali strojků, tak vidíte, kdo vyhrál. A já děkuji, že jste sledovali tohle video, jestli jste něco viděli, tak to bude zázrak a děkuji klukům, jestli se mnou zahráli minigolf. Velice děkuji za pozvání, jsem šťastný, že jsem s tebou mohl hrát. A zatím nashledanou, vidíme se u dalšího videa.